V tomto videu si projdeme kroky prvním přihlášením a editací uživatelského účtu. Otevřeme si stránku www.mergado.cz a v pravém horním rohu klikneme na tlačítko Přihlásit se. V přihlašovacím formuláři vyplníme uživatelské jméno a heslo a potvrdíme. Na úvodní stránce Mergada rozklikneme ikonku uživatele a zvolíme nastavení. Tím se nám zobrazí formuláře pro editaci uživatelských údajů. Zde můžeme dodatečně doplnit uživatelské údaje nebo přepnout jazyk Mergada. Na další záložce můžeme změnit fakturační údaje či fakturační období a na poslední záložce je možné změnit heslo. Po uložení změn se pro návrat zpět do Mergada přepneme na rozcestník a klikneme na Přejít do aplikace. Pro odhlášení z Mergada znovu rozklikneme ikonku uživatele a použijeme tlačítko Odhlásit.